Planeta Země je poslední planetou ve vesmíru pod okupací sil temnoty. Je posledním reliktem galaktických válek, které zuřily napříč naší galaxií po miliony let. Jak byla galaxie postupně osvobozována od sil temnoty, síly světla se vyvíjely z vojenské síly, vytvořené kvůli urgentní ochraně základních svobod vnímajících bytostí, směrem k harmonické, galaktické a kosmické společnosti. Jak se bytosti galaktické konfederace vyvíjely duchovně a vyladili se a sjednotili se, objevili vnitřní kodex, který upravuje všechny vztahy mezi bytostmi světla a jejich vazby k silám temnoty a k okupovaným planetám. Tento kodex je nazván Galaktický kodex a reprezentuje základnu pro veškeré akce konfederace v této a v jiných galaxiích. Tento kodex není rigidní sadou externích zákonů, ale systematizovaným kódem vnitřní etiky všech duší světla, kterou přijímají všechny bytosti světla, protože je odrazem jejich vnitřní pravdy. Zde popisujeme galaktický kodex ve formě, která je srozumitelná průměrně probuzené bytosti lidské společnosti. Objevila ho před mnoha miliony let centrální civilizace, která se vynořila z centrální oblasti galaxie. Tato civilizace objevila tento zákon, když dosáhla jisté úrovně duchovního pochopení, když zkoumala základní zákony stvoření. Každá civilizace, když dosáhne určitého vývoje, přijme takový zákon spontánně, protože to vyplyne z jejího vnitřního pochopení povahy vesmíru. Je to přirozený organický proces, který se odehrává v určitém stádiu zralosti dotyčné civilizace. Článek 1. Zákon božské přízně. Každá vnímající bytost má neodcizitelné a bezpodmínečné právo na pozitivní životní zkušenost. K vysvětlení článku 1 je třeba pochopit, že utrpení a bolest nemají žádnou hodnotu v osvícení galaktické společnosti, osvobozené od vlivu sil temnoty a dalších aspektů kosmické anomálie. Cenit si bolesti, utrpení a obětí jakožto součástí růstu byla součást programování od sil temna v zájmu snazšího zotročení populace okupované planety. Bezpodmínečné právo na pozitivní život každé vnímající bytosti v osvobozeném vesmíru je garantováno v důsledku vnitřního napojení každé živé bytosti na zdroj. Je též posíleno mocí mistrů vzestoupených nad hmotu, kterým jejich vzestup umožňuje asistovat všem žijícím bytostem v úsilí směrem ke zdroji a poskytovat vše potřebné pro život. Život nebyl stvořen, aby to byla tvrdá práce, ale cesta radosti a kreativity. Podsekce tohoto zákona se vztahují na veškerý život v osvobozeném vesmíru a na vztahy mezi bytostmi světla tak, aby nedocházelo ke konfliktům. Článek 1, odstavec 1. Každá vnímající bytost má neodcizitelné a bezpodmínečné právo na fyzickou a duchovní hojnost. Tato podsekce garantuje pozitivní životní zkušenost každé bytosti v osvobozeném vesmíru. Vzestoupení mistři poskytují všem veškeré potřeby pro život
a pro materiální a duchovní bohatství a krásu používáním své moci, kterou mají nad vykoupenou hmotou osvobozeného vesmíru. Článek 1, odstavec 2. Každá vnímající bytost má neodcizitelné a bezpodmínečné právo na vzestup. Tento odstavec vysvětluje, jak vzestoupení mistři používají své pokročilé chápání spirituální technologie vzestupu a použitím elektrického ohně vykoupení asistují všem bytostem, které si zvolí vzestup svojí svobodnou vůlí. Článek 1, odstavec 3. Každá vnímající bytost má neodcizitelné a bezpodmínečné právo na spojení s ostatními bytostmi v poměru se svou pozicí v mandale duševní rodiny. Tento odstavec je nástrojem pro úpravu všech vztahů uvnitř duševní rodiny. Zaručuje sloučení bytostí opačné polarity, párových duší spřízněných duší a sladění všech dalších bytostí bez ohledu na jejich vývoj a vnější okolnosti. Článek 1, odstavec 4. Každá vnímající bytost má neodcizitelné a bezpodmínečné právo na veškeré informace. Tento odstavec zaručuje, že všechny bytosti obdrží veškeré části informací, které potřebují pro pochopení své role ve vesmíru, vyšší perspektivity evoluce a všechny další části, které potřebují pro svá rozhodnutí, růst a blahobyt. Všechna tato data poskytují vzestoupení mistři a další bytosti, které dohlížejí na evoluci rozdílných ras a civilizací. Článek 1, odstavec 5. Každá vnímající bytost má neodcizitelné a bezpodmínečné právo na svobodu. Tato podsekce zajišťuje, že každá bytost má neomezený potenciál pro růst a životní zkušenost. Vzhledem k tomu, že všechny bytosti osvobozeného vesmíru vytvářejí jen pozitivní zkušenosti, jejich svoboda nikdy není v rozporu nad svobodou ostatních bytostí. Tak, a to je konec první části Galaktického kodexu bytostí Galaktické konfederace. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak díky za like a u příštího dílu naslyšenou.